dnešní epizodě se policisté setkají s parodií na rodiče. Tak rodiči ti nedávají peníze na autobus nebo co? Vybraleva! Co to nastrká? Narazí na velmi nebezpečného lupiče. Já se nemůžu dovolat kolegyni. Co vám je? Jste zraněná? Policie, stůj! A nakonec je čeká pátrání po mladé slečně. A hlavně není na to počasí, že by šlo někdo koupat, takže... Nevíte, kde je vaše dcera, když jste s ní mluvila naposled? Po případě... Mare, je jí 15, co rozumíš? Delta 100. Máte u sebe nějakou zbraň? Pravdivé příběhy. Reální policisté v nasazení. Policie v akci. Je tomu teprve pár století, kdy se ve vyspělých státech začal na místo fyzických trestů hromadě využívat trest odnětí svobody. Jaký byl důvod této změny? Kromě humánějšího společenského klimatu byl také příčinou nezájem státu o mrzačení své vlastní pracovní síly. Kam jsi to vzal? Do nějakého řáholeckého lesa, ne? To je Beverly. Byl jsme na tom paintballe, jak jsem ti říkal, jste děž minule. Našli jsme takovou superovou opuštěnou vilu a tam byl otevřený kanál, ne? Neměl poklop, tak jsem to zakryl kartonem. No a všem říkám, bacha, až se rozejdem, tak to. Tak jsme na druhé straně toho baráku měli, jsme se rozpustili a běžím a já tam první. Křachnu do toho, jo. Delta 110 napříjmu. 110 kolejí. Stávka poliklinika Modřany. Podchodu se má nacházet nějaká mladá dívka, žebrá, prý, aby si vydělala peníze na lístek do autobusu, mohla se dostat domů za rodičema. Tak to prověřte, díky. Rozumím, jedu na místo. Já si odvezem, ne, holčičku? Nějaká malá, ne? Malá žebrá, že před autobusem. Dispečink obdržel velmi závažné hlášení. Buď se malá holčička opravdu nemá jak dostat domů, nebo jí rodiče k žebrání nutí. Ať tak či onak, v obou případech by se jednalo o zrůdnost rodičů malé dívenky. Tohle je nádherný počasí, ale... No, krásný. To je ideální. Hele, tamhle dole. Hele. Haló, dobrý den, slečno. Pane. Pojďte k nám. A pak jdeš, pojď sem zpátky. Pojďte k nám. No, domů jdu. Držte chvilku. Domů jdeš? No. A co tady děláš? Pojď za náma sem na chvilku, prosím tě. Jsme vás akorát tady viděli, jste se rozcházel. Co tady děláš? Se slečnou. No, šla jsem od autobusu. Co po vás chtěla slečna? 13. Na peníze drobný, jako. Chtěla drobný, jo. No, my jsme právě dostali hlášení, že tady malá holčička. Já jsem ji teda odbyl. A třeba peníze na autobus. Jsem dovolil, že brát, máš peníze? No, já jsem nějak zašla a nevěděla jsem, že mám peníze. No. Tak rodiče ti nedávají peníze na autobus nebo co? No, ona to byla jako sranda. Já na autobus jako úplně nepotřebuju. Já jsem chtěla jenom zmrzku dojít si tady kousek, co je. Zmrzku dojít si. No. Takže nejdřív na autobus a pak na zmrzku, jo? No, a kde máš rodiče? Tady, oni bydlejí dál, já jsem jenom sešla projít. Kde tady? Holčička na mě nepůsobila vůbec věrohodně. Bylo vidět, že si vymýšlí, protože své výpovědi často měnila. A viděli jsme, že má co skrývat. Tak pojď sem, prosím tě, ještě. Ještě jednou. Víš, že policajtům se nelže, tak jak to teda bylo? Potřebuješ peníze na co? Jenom to byla sranda, jsou že... rodiče tamhle, jo? No, a já jsem chtěla jen na zmrzlinu si dojít, ne? A rodiče tě poslali, proč ti nedali peníze oni? To já nevím, to... Já se jich neptala. Neposlali tě náhodou? Ne. Nelži mi. Jsou oni, jo? No, to jsou oni. Co tam nasávají, ne? No, asi. Asi. Opatrně, ať nespadneš. Ukázalo se, že nebohou slečnu k žebrání na ulici opravdu nutí její rodiče. Je jasné, že policie nebude jediná, kdo tuto otřesnou rodinu s dětskou nevinnou obětí bude řešit. Takže vy si tady rodiče... všedu popíjíte a dcera tady žebrá peníze. Je nezletilá, vy si tady nasáváte. A co je žebrá, jo? Co vám je do toho? Co mi je do toho? No. Nevidíte, že jsme policajti. Co vám je do toho? No už dlouho asi nebude. Nevíte o tom, že... To je nezákonný žebra z lidí peníze. Tahne to z vás jak ze sudu. Ale to tak...
Prostě nás běžte pryč. No to mě zajímá. Jako. Ne, to se musí dořešit. Běžte pryč, běžte pryč. Takže zavoláme sociálku. Ne, ne. A ta sice jdou odveze. Když vy jste oba, ani jeden nejste schopný. Co provedla, nech? Co je? Nechte ho být! Teď nic neproved, nechte ho! Nechte ho! Protože se strčení do policisty bere jako útok na veřejného činitele, praporčík Martin Molnár byl oprávněn použít donucovací prostředky k ochraně bezpečnosti své osoby. Na druhou stranu je nutno říci, že tento příšerný rodič by skončil v policejních poutech nejspíš i bez ohledu na jeho fyzický výpad. To takhle pijete často? Jenom když pije Standa. A Standa pije každý den, ne? Tanda bumlá každý den, ne? Co? Ne, ale já mám občas nějakou brigádu a... Jo, a dvakrát do roka. Ne, občas mám brigádu nějakou ne, a... Chodím si takhle přivydělat a... Kam chodíte na brigádu? Kam chodíte na brigádu? Já tam za ní chodím, já to... Ale já to pak... Ty tam chodíš za mamku, jo? Ne, já tam chodím za ní se podívat. Ale já to pak musím... rozdávat Standovi. A do který chodíš třídy? Teď půjdu do 7. Jo? A baví tě škola? Jak ne. Jo. Baví, jo. Bohužel se stává, že i v rodinách, kde jsou děti, tak rodiče na ty děti moc nemyslí a užívají si svých volných chvil tak, že si je krátí alkoholem, drogami a nedomýšlí, jaký to může udělat dopad na jejich dítě. Budete na jeden zátah dýchat po celou dobu změní tónu. Když to přestane pípat, nebude. Tak vám řeknu. Jo? Že na jeden nádech, nebude. Dlouze. Nebude nás mlátit. Nebude nás mlátit. Budeme spolu domů. Jo. Dobrý. Bude nám dobře. Jo? Kolik? 1,8. 1,8. Pepe vlačka. Tím to hasne. To jsme toho tolik nevypili. Čina. Nevypili jsme toho tolik. Tím to pro nás hasne. Nějakej kov. Tady. Ale... Co to bude? Co to je? 1,8. To je málo, To je hodnota, kterou to je... nadýchal váš manžel. Opilý hrubián vykořisťující vlastní dceru si bude muset udělat nedobrovolný výlet na záchytnou stanici. Ještě méně nadšený však bude z následné cesty na policejní oddělení, kde se budou řešit všechny jeho protiprávní prohřešky. Tak. Jsem střízlivá. Já už jsem střízlivá. Jde to tam normálně. To jsou všechno blbosti. Tohleto. Seberte to. Kde? Začněte se chovat normálně. To mám dost. Jo, dobře. Na jeden nádech po dobu znění tónu. Celá tato situace bude mít určitě nějaký dopad. Bude to oznámeno sociální správě. A dokonce holčička nakonec i řekla, že táta je s maminkou doma mlátí, takže vše se bude prošetřovat. A tento případ určitě není ještě u konce. Vy si sedněte tady, po dobu jízdy se budete chovat slušně, jasný? Já půjdu na brigádu. Jo. A budeme spolu. Všichni. Takže vy je mlátíte, jo? Všichni spolu. Ano. Moje věc, ne? To bych neřekl úplně. Nezbývá než doufat, že se najdou příbuzní, kteří se o dívku dokážou postarat. V horším případě jí bude nařízena ústavní výchova. Snad bude mít mladá slečna dostatek psychických sil, aby vše špatné zvládla. Tento pořad sledujte na iPrima.cz přes červené tlačítko ve vaší televizi nebo v mobilní aplikaci iPrima.